Na krále se chystá atentát, proto potřebuje dvojníka. Dokonalá podoba. Lelíček se své role zhostí až příliš dobře. Králuje se celý den? V neděli taky? Yes. To bude žezlo spocený. Atentát je skvěle promyšlen. Prohlašuju se tímto definitivně za krále. Lelíček ve službách Sherlocka Holmesa. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.